když přestaneš rozumět, co říkají Havrani, jak jsi ztracená civilizace. Museli jsme se zříct občanství. Bylo jako navždy. No, učení jsou hrozný, to je nejlepší takový ten tvrdý odjezd, jako že prostě ty lidi jedou na dovolenou a už se nevrátí. Zatímco Magor byl zavřený tady za tou strašnou zdí, tak já jsem se učila i z křičkovský slib. Slibuji dnes především, jako jiskra jasná, chci žít ve své krásné zemi, aby byla šťastná. Hle, a jak to máš s tím štěstím? Cítíš se někdy šťastný? No, slovo šťastný se mi vůbec nelíbí, no. A no tak já nevím. Šťastný, jako bych tam dal rovnítko jako blbej. Jednou v noci přišli stémáci asi v půl druhý, pak říkali, představte si, že k vám jednou přijeme na domovní prohlídku a vy budete mít ve skříni samopad, což by ta veřejnost by vzala. No. Tak ty chartisti se chystají jako k terorismu, oni jsou ozbrojení. To jsou teda hajzlové, no a to by tehdy to byla šňůra. Sám sobě kurvou, pane, šlapal jsem noční chodník kolem polí a bál se dvou stínů vlastních, který se ztráceli a znovu objevovali mezi lampami. Občas napíšu nějakou básen, která nemá žádný smysl. Jak mám vždycky plnou kapsu a mám vždycky plnou, tak to jsme měli s Magorem podobný, že jsme vždycky měli plnou kapsu. Jo, plevel, to je na objednávku. Jediný plevel na světě je člověk. To jsem zjistil až za 60 let potom. Pojď nahoru, ukážu ti prsa. Jak moc. Strašně rychle. Tak, tak. Musím se toho napět pivo, ne?